Přestože průběh včerejší sánce naznačoval určité uklidnění situace na trzích, tak dnes ráno vše změnil americký prezident Trump. Ten pohrozil uvalením cel na mexické zboží, pokud se Mexiku nepodaří zastavit nelegální migraci do USA. Těžký zásah dostal především mexické peso, které se na páru s americkým dolarem dostalo na nejnižší hodnoty v tomto roce. Pokles se ale výrazně projevil také na kanadském dolaru. Dopolední výprodej na německém DAXu dokazuje, že obchodníci se znovu začali obávat také cel na dovoz automobilů z Evropy. Z pohledu posledního dění je zajímavý také vývoj na ropě, která začala ztráce po zveřejnění zásob ve Spojených státech. Ztráty Brentu se tak od začátku měsíce vyšplhaly na desetinu. O zábavu bychom tedy v průběhu dnešní sánce měli mít postaráno. Nárůst rizikové averze by měl vyzdvihnout bezpečné přístavy typu japonského jenu. Naopak riziková aktiva budou pod tlakem a nic by na tom neměly změnit ani odpolední fundamenty ze Severní Ameriky.